My se zabýváme fungováním ekosystému a sice příspěvkem mikroorganismů k tomu fungování. Mikroorganismy sice nejsou vidět, ale jsou pro to fungování velmi důležité, stejně důležité jako ty velké organismy, stromy a zvířata, které v lese vidíme. A jsou to hlavně lesy, lesní ekosystémy, kterými se nejvíc zabýváme. To, čeho si ceníme my nejvíc, je to, že jsme přispěli k vývoji metod, které nám umožňují dneska studovat aktivitu jednotlivých mikroorganismů přímo v tom prostředí, kde žijou, bez toho, že bychom se je museli vypůjčit do laboratoře. A přece jenom ty bakterie a houby se chovají jinak přímo v půdě a jinak na Petriho misce za laboratorních podmínek. Život vědce je vlastně o tom ptát se na správné otázky a tím, jak se ptáme a odpovídáme, tak přicházet na další a další. Baví mě to, že ty otázky, které si kladu, jsou ty, které mě zajímají, takže proto jsem biologem a ne třeba matematikem. A baví mě to, že se občas dostanu i do volné přírody, protože zkoumáme přirozené ekosystémy a samozřejmě je potěšující to, že ten komplexní systém dneska můžeme daleko líp pochopit, než to bylo v minulosti. Samozřejmě k životu vědce patří i další věci jako vyučování, školení studentů. Taky vědec, kdyby pracoval sám, tak toho tolik neudělá, jako když má větší tým. Takže větší, silnější týmy jsou dneska základem vědecké práce. Třeba vědeckový truse, houby mají většinu... Pro mě věda znamená obživu, ale kromě toho samozřejmě je to taková nějaká touha po zvědavosti a pohon toho pokroku ve smyslu toho zeptat se na něco, na co se ještě nikdo neptal a hledat metody, které ještě nikdo nepoužil. A je to vlastně základní výzkum, který pohání dopředu to, kam se lidi můžou podívat. Jestli dřív jsme se byli schopni zabývat zvířaty pod mikroskopem, tak dneska vlastně v té půdě jsme schopni se podívat i bez mikroskopu a vidět všechny ty bakterie najednou. To nám současné metody víceméně umožňují. A tady vlastně k tomuhle bychom nedospěli, kdyby si správní lidé nekladli správné otázky a nevyvinuli správné metody.